Pro ty z vás, co nemají dostatečnou sílu technicky se správně přitáhnout na hrazdě, mám dvě další varianty, které vám pomohou postupně zesílit svaly zad natolik, že budete schopni vykonat striktní přítah na hrazdě bez jakékoliv další dopomoci. Naskakované přítahy na hrazdě, kdy se zaměřujete na kontrakci ve vrcholné pozici a hlavně excentrickou fázi pohybu, jsou pro ty z vás, kteří se sice nedokáží na hrazdě přitáhnout, ale dokáží vědomě zpomalovat a kontrolovat excentrickou fázi, tedy tu, kdy klesáte. Zaměřte se na postupné prodlužování této fáze, a to v plném rozsahu pohybu. Dodržujte pravidla pro přítahy na hrazdě řečená v prvním díle. Ti z vás, kteří se vlastní silou technicky správně nepřitáhnete a nedokážete vědomě zpomalit excentrickou fázi pohybu, můžete využít například židly, podobně jako je tomu na videu. Během celého pohybu si dopomáháte nohama s tím, že se snažíte postupně nohy z daného cviku úplně vynechat ve prospěch svalů zad. Jakmile získáte dostatečnou sílu k provedení technicky správného naskakovaného přítahu, přejděte na něj a snažte se zpomalovat excentrickou fázi pohybu tak, abyste zvýšili dobu zádových svalů pod napětím. Nezapomínejte na pravidla striktních přítahů z prvního dílu. V dalším díle si ukážeme, jak se zaměřit na bicepsy s použitím vlastní váhy těla.